Zjistil jsem jednu novou věc. A tou je, jak se používá jmenovka, takže si konečně pomenuju koně. A možná bych si mohl uklidit ty bedny. Nebo ještě tam nechám bordel. Jo, možná i vím, jak se dělají nějaký nápoje. A zkoušet to asi taky teď nebudu. Teď je hlavní náplň by měla být... mělo být tady to vytvoření knihoven. Ale ještě se podívám... Ještě se podívám sem, jak to tady vypadá. To prase mě trápí. No. Nejvíc mě trápí endermeni. O tom jsem si ještě nic nehledal a myslím, že o tom ani nic nenajdu. Takže já půjdu na výlet. Já půjdu za krávama, abych měl nějaký kůže. Sebou si mu sedlo. Nevemu, já se bojím. Vylezu na skálu, skočím s prasetem dolů, zabiju se a 38 levelů háji. Sakra, to už se skoro bojím vycházet ven. Kde je slunce? Jo, a květináč bych taky mohl udělat. Už možná vím, jak se dělá. No. Já se teda vypravím. Já ještě mám nějaký koleje, to bych mohl ještě prodloužit trošku tu moji dráhu. No, ještě tady ten bordel nechám. Pak ho uklidím. Tady mám 3 bambusy, protože se mi tam nevešly. Kýbl, no, ten se může hodit vždycky, kdybych se náhodou nějakým způsobem zapálil. No, aspoň koleje si takhle srovnám, tak. Světle šedá vlna. Nejde nějak obarvit na bílo. Možná bone mealem, to bych mohl zkusit. Nebo jak se to tady jmenuje vůbec? Jak se to jmenuje? No, tohle se jmenuje kost, jo, ale tohle. Kostní můčka. Sice veselé. Počkat, co jsem to chtěl? Tohle. To sice veselé možná obarvím. Ale stejně mi tady zbyde. No to nejde. Hej. Sakra, jak se dělá bílá barva? To teda je divný. Nebo že by to už nešlo přebarvit. Tak to nevím. No nevadí, takže teďka můžu najít nějaký nevyrostlý strom a vyplejtovat tam tohle, co jsem teď vyrobil. Třeba tady. Proč tenhle velký neroste? Že by tady nebylo místo? Kvůli... No, nějaký tlustý? Ne, to se mi zdá. No nevadí, to nebudu teďka řešit. Já se tady jenom připravím na cestu. Jo, hele. Já bych mohl zkusit tu jmenovku. Co se tady větrá? Něco zahodím. Uklidím teda. To znamená, že uklidím tohle. Ještě jsem se chtěl kouknout, co se tady peče. Tady se toho peče dost. Takže. Tohle zahodím. To nevadí, že tady budu mít bordel, to prostě přežiju. Semínka, tady ty hovadiny, to bych si mohl dát do té druhé bedny venku. No, semínka, 2 semínka, tady budu řešit. Má oblíbené řešení. Jej, tak. Hotovo. Šmara. Nějakou rozjetou myš moc. Jsem nechtěl. Tak, sebou si vemu. Co mám? To je nabrnění, no, to je maximálně tak na nějaký diamantový, ale k tomu se asi jen tak nedostanu. Jmenovku jednu jsem chtěl. Hlína, hlína. Dřevo. 60 čípů, to je dost. To je skoro škoda. Ale já bych mohl
Zbytečně si tady ničím tenhle ten. Když je mi to na nic. Asi vám tenhle. 6, 9,5, no. Aha. A počkat, 3 vajíčka. 3 vajíčka. Ne, já nechci teďka uklízet. Tam kole si nechám, žrádlo mám. Nějaký voloviny taky. Nějaký železo bych si mohl vzít, kdyby se mi něco rozbilo, kdybych náhodou někam se vydal. Takových. Patnáct želez. Ještě tady přiložím železa teda. No, tak to jsem si nemusel jsem takhle dělit pracně. No a teď půjdu na tu kovadlinu. A tam se má dát jmenovka. A ono to bude něco chtít, ne? Nějaký levely. Tak kůň, jak se bude jmenovat kůň? No jo, sakra. 5 levelů. Ale tak vyzkoušet to musím, no. Tak Robinson měl pátka na ostrově. Já budu mít úterý. Ne, to nechci. Ono tomu umí dlouhý U. Úterý. Tak kůň se bude jmenovat úterý. A co teď? Teď si to vemu. A teď půjdu na koně. Že je tam tma. Je tam nebezpečno. Radši se vyspím. Tak teďka za koněm. A moje mise jsou kůže, případně koleje. A hoříme. Chcípni. Nechoď sem. Nech to. Co, taky nehořlavej. Proč jsem si vzal tohle do ruky? Kde mám koně? Co? Radši tě zabiju. Ne, to nechci. Tam jsou kosti, šípy. Dobře, jak já to všechno zbagruju. Vyhodit to můžu vždycky. A creeper. Může mi zabít koně. Určitě jo. Ty ho odstrčil drze. Jsem neviděl, jakhle drzí creepery. Už je tady klid. Dobře. Tak. Úterý už máme, no. Jenom takhle zblízka, jo. To je škoda. Vlezu si na úterý. Ha! Dobrý. Takhle se slejzá. Vemu si meče. Vozejka, jedu. Ty uhni. Tady je nádraží. Ježišmarja. Co to je? On mi ujel! No co? To je vůl! On mi kůň ujede! No, dobrý, no. Vlastně, klidně si odjeď, že jo. Ach jo, to je materiál. Co to tady zase dělám? Kýbl, to já nechci kýbl. Chci tohleto. Jdi pryč. Ne, ty už mě neujedeš. Ty budeš tady. Tady zůstaneš. A nechoď sem. Teď jedu já. Jedem. No. A si pošlu pryč koně. Je to normální tohleto. Doufám, že tam nebude někde zaseklej. Uprostřed. To budu se poslat zpátky, nebo já nevím. Nebo že bych si poslal zpátky krávy a tam si je rozmnožil. Že tam asi nebudou na tom kopci. No, uvidím. Mohl bych se vydat na ten obrovský les s těma tlustýma stromama. Protože to byla taková oblast,
která se nejvíc odlišovala. Hele, tam jede. Pozadu. Od všeho, co jsem tady viděl. Samý břízy a břízy a břízy. Nebo normální stromy, anebo smrky. A tam ty tmavý duby, ty byly docela dobrý. A taky bych potřeboval nějaký dřevo, abych opravil tu střechu. Jestli mi to tady zaroste a budu se tady mlátit do hlavy o ty větve. Ale asi ne. Tak jednou vyroste, tak už to asi zůstane, jak to je. A pozor, stoupák. Ještě by to chtěl trošku vylepšit, no. Uf. No. Ne. Zau. Můj vozejk. Já toho koně zabiju. Doufám, že se ten vozík někde zastavil tady. No, tamhle. Budu muset pěšky. Problémový kůň. Se mi snad zdá. Slepice, ty bys to neudělala, viď? Moc nekoukej, nebo tě jaký pošlu domů. Tohle než vylezu. No, ale ocenění jsem nedostal, to bude tak 500 bloků dlouhý, no. Nebudu se koukat na souřadnice, stejně vím prd. Prostě musím stavět koleje dál a dál a dál a dál, až najednou někdy dostanu ocenění, tak. Jsi v tom nalezlej nebo nejsi? Asi jsi, jinak by si utek, viď. Já tě tam strčím. Aha, já tě tam nestrčím asi. Nebo jo, nasadí se to? Určitě ne. Ty vodu, ono se to nasadilo. No, to máš z toho. A on se stejně zasekne někde na půl cesty. Tam, kde už to není aktivní. No. Tak buď se zasek tamhle, anebo tamhle už ho nevidím. Už tak daleko. No, to je jedno. Takže já potřebuji najít ty krávy. Tady si odložím vozejk. Říkám, že ho... Aha, no jsem ho asi neodložím. Takže jsem. Budu někam plavat? Asi nebudu. Takže tady mám koleje, kdybych mohl stavět dál. Ježiš, co to je? To asi ne. No. Bych se na koleje prozatím vykašlal. Mohl bych je dát sem do toho, aby kdyby náhodou mě něco zabilo, abych pro ně nemusel spěchat. No a teďka bych spíš šel pro ty kůže. Nevím, kolik jich potřebuju. A teď je otázka, kde byl ten les, ale to je, já ho nepotřebuju najít. Já můžu jít kamkoliv, takže já půjdu tady ve směru kolejí. Bych šel tudy. Mám takový pocit, že ten les byl tam a tam je to takový zajímavější. Já postel jsem si nevzal. To, což nevadí, protože asi rád zabojuju. No. No, zase bych nechcíp. Jak to vypadá s brněním? Dobře. No jo, půjdu tímhle směrem a uvidím, najdu krávy nebo koně. Nakuchám si nějaký kůže. Nevím, že tamhle se mi zdá, že ten ostrov končí a budu muset plavat. Jo, tady jsem to pálil. No počkat, to jdu zase tam zpátky, že jo, ty koleje vedly tak. Ne. Koleje vedly tak a tak. Takže jdu někam jinam. Sakra, to je vejška. Ten, kolik mám? 33 levelů. Když budu mít 38, tak budu zase na svým. Ten zapalovač jsem si taky mohl vzít, abych to tady trošku... Cože?
kostlivec někde schovaný. A tě nechám žít, slepice. Nepotřebuju, mám 12 kuřat. A ty zrovna moc ne, ne to nepřidávají. Nebo jo? Uvidíme. Stejně za chvíli zahnu blbě. Nevadí, prostě někam půjdu. Ale teď, jako zákon schválnosti, tady žádná kráva nebude, to se vsadím. Že tady ještě není, jo, to je normální, ale když budu hrát 3 hodiny a nikdy žádná kráva, tak to bude přesně ono. Aha, je nějaká, nějaký průles, já to tady asi vytěžím, aby bylo vidět, že jsem tady byl. Že to tady bude asi půl hodiny. No, co se dá dělat, no. Sice potom nepoznám, že jsem tady byl, ale tak trochu poznám, že když půjdu někudy, kde není nic vidět, žádný uhlí, železo na vrchu, takže jsem tam mohl teoreticky bejt. No, ale to bych musel vytěžit úplně všechno, no. Dobře, prostě jsem sežral železo, no. Teda uhlí. Nemusím to nějak omlouvat, jo. No a už stejně nevím, kudy jdu, tak půjdu takhle šikmo. Co je zase tohleto? Tam se podívám. Tam krávy nenajdu, no. Ale je to zajímavý, tak se tam podívám. Mám stejně jenom 5 těch, ono to tamhle stejně povede nahoru. Tohle si teda vemu. Ono to na schvál nahoru nepovede. Ten zvuk, co se vždycky takhle přehraje, tak má někde centrum. To je tamhle někde. To určitě nějaký ukazatel. Nebo mě to chce jenom blbnout. Potřebuju tohle, ne, takhle. Tak, loučky. Co tohle to tady? Musím si teď nějakou cestu. Dost širokou. No, půjdu zatím sem. Sakra, to je vody. Tak ještě jednu cestu si tady udělám. No, už to začíná zase. Creeper. Uhum. Tak tam zatím nejdu. No, to bych to kopal dlouho. Trošku si tady rozsvítím. Nekouká tam na mě něco? Kouká, netopír. To je zase komplex. Diamanty tady nenajdu, to bych musel dolů. No a tak co, tak si to tady prozkoumám. Uhlí se hodí vždycky. Aspoň na ty louče zatím. A tohle vypadalo tak jako slepě. Ono to asi i slepý je, ale třeba kdybych tady prokopal ten štěrk tamhle. No, to bych si musel vzít místo sekery lopatu. Tak zjistil, že tady fakt nic není. No, prokopávat to asi nebudu. Bych se kouknout. Jak se dělal ten trik? Se to useklo a hodila se tam torčka. To jde tak rychle.
asi nestíhám, ne? To teda nevím. Ono se to dělalo jinak vlastně. To dali vždycky pod tu pevnou zem a pak tu pevnou zem ušmykli. No, nic tam není. Akorát mám sebou zase štěrk, který nechci. Tohle vůbec nepotřebuji mít tu ruce. Štěrk zahodím. Takže, teďka tam, tam, anebo tam. Hele. Tak já půjdu sem, no, když tu vodu nemám rád. To je nějaká velká díra, tohleto. No, tak tohle rozhodně už těžit nebudu. Kolik mám uhlí? 38, no, to není moc, ale... Hele. Co pak to tady máme? Co s tím? To jen tak neucpu tohleto. Bude to muset nějak obejít. Ale to sice obejdu. Tyhle dvě vedou. A tady byl někde ten. Se tady koupal creeper, já to vím. Nezmizel. Všechno vede do jedné místnosti, tak to je dobrý. Se takhle osvětlím. No houby ne. Jo, ono to vede ještě tamhle dolů. A tady to vede taky dolů. Sakra. To je situace tohleto. No já to tady trošku takhle osvítím, aby bylo veselejš. Tady to si vemu. Dejte to sem všechno tak. To zadělám tím štěrkem, co nechci. No tohle zrovna. Jo, já jsem ho zahodil, aha. Tak. Ještě si vemu tu hlínu. Tak. No, tady ještě tma. Tam asi nemusím za to chodit. A stejně tam jdu. Jo, a tady je ten vchod dolů s tím zombíkem. A to samozřejmě nikam nevede, že jo? Nebo vede? Možná jo? Se tam půjdu podívat. Tak, tak, tak. Tam je nějaký světlo podezřelý. Slyším krávu. Tady je ten zomba, kam odplaval tamhle. Tak pojď. A tady bys sem tě hodil do lávy, škoda. Tady už jsem byl. Ale tady jsem nebyl teďka. Tam je železo, to chci. Že jsem tady byl. Co je tohleto za moresy? Ale železo. Klidně nechám. No co to je? To jsem někde jenom proběh. Pak už zase netrefím zpátky. Bych si to měl nějak označit, že je tady láva. Takhle. No, nevím, jestli to teda uvidím. Každopádně tohle si vemu. No a když jsem to tady proběh, tak tady nic extra nebude. Já se vrátím hned. Ještě si vemu suvenýr, tak.
tady toho zase bude. Ještě poslední dvě. Dobrý. Zazdím to. A jdu. Tady budu zase plavat hodinu. Tak, to bychom měli. Takže tam ještě se podívám, tam má nějaká jiná chodba. Tady vyjedu nahoru, tady už nic není, že jo? Nikde. To je akorát tma. Slepice, co kdybych tady vyjel k té krávě někam? Slyším zombu. Jo, to byl tenhle ten sjezd. No, tady by sice krávy byly. Ale teď zrovna zkoumám jeskyni, takže smůla. Tady něco bylo, že by to z někoho vypadlo. Co pak to bylo? Vajíčko. Co je, sakra? Maria, tak. Co to je zase za pazvuky, nějaký Facebook nebo něco? Tak. Takže ten chrochtá nahoře, doufám, někde. Tak, kde byla ta cesta, kudy jsem nešel? Tohle bylo to společný. Jo, tudy jsem nešel, tak. Hele, ty vodo. Kam zase vedeš? Nikde nic, ne. Podívám se, kam vede. Vede někam. Jo, to vede tam, už vím kam. Tam jsem ještě nešel, ale půjdu tam. No, to jsem neudělal zrovna dobře, když tam potřebuji jít. Tak pusně tam. Asi to tady jenom ucpu. Abych měl klid tady, tak. No jo, tady bude zase ložisko, už to vidím, kolik toho mám. 61. Už dělám další hromádku už. No tak ono se to nestratí. Pokud nechcípnu a nenechám to někde. To by se zase snad nemělo stát. Bych teoreticky měl chcípnout leda, že bych někam spadnul, třeba do lávy nebo do díry, jako už se mi to jednou stalo. Ale že by mě zabili, to se snad nestane. Ale všechno je možné. Hele, a hele. Dobře. Přijde na řadu moje ostrostřelba. Co ty? Pau, pau. To byla dvojstřelba. Chcípni konečně a ty dostřelíš sem. Schválně. Vedle. Kam střílíš? Nahoru musíš. Je, to je tele. A ho radši zabiju. No. Tady nemůžu udělat schody pro mě. Zase bych tady vyráběl něco, nebo že bych se tam spustil vodou, to bych taky mohl. No, to spustím se někam, kam nechci. Radši ne, radši pomalu, ale jistě. Tady vyrábím nějaký divný. Takhle, takhle, takhle ne. Rozsvítím. Tam nerozsvítím. No, tohle by mohlo jít líp. Ale ne moc dlouho. A hele, železo. A co je tohle za děuru? Zrada.
jestli tam nic nebude, půjdu tam zbytečně, tak se zase vrátím. Takovýhle malý schůdky úplně stačí. Jak jsem vysoko. Je moc, to ještě nemůžu čekat diamanty. No, tak si jenom aspoň nějaký to uhlí. Ne, ono nemůže být konec, tam už naštěstí nevidím. To radši ucpu, aby byl klid. Tak. Kosti. Ne, jdu tam. Tak. Tohle jako výles nahoru snad bude dostatečně označený. A co je tohle to? Jak to, že to jde nahoru? Tam nechci. No dobře. Co je to? Takhle, kdyby to šlo s diamantama. Nějaká voda. Ježíš, kolik tady toho je? No. Zazdím to, aby mě to nelákalo tam zase líst. Tak, a je to.